Ahoj všichni, zdravím vás u druhého audioknižního speciálu. Minulý týden byl docela nabitý. Proběhly dvě zcela zásadní události tohoto jara. A to Velký knižní čtvrtek a v podstatě ve stejnou dobu byly vyhlášeny nominace, respektive finalisté loňské audioknihy roku. Ta se vyhlašuje ve velké spoustě kategorií. Kategorie, které mě osobně nejvíce zajímají, jsou nejlepší audiokniha v jednohlase četbě. Protože tam se umístily na finálních pozicích Podivný případ se psem, Setkání s rámou a Vražda v Orient Expressu. Tahle kategorie je pro mě dost zajímavá, a to zejména proto, že Setkání s rámou načetl Martin Mišička, Vraždu v Orient Expressu Lukáš Hlavica. A tyto dva muže vnímám jako hlavní finalisty této soutěže a v podstatě proběhne takový souboj mezi těmito dvěma, jelikož je najdeme i v dalších nominacích, a to na nejlepšího interpreta, kde se Martin Mišička tedy účastní za audioknihu Malevil, která je samozřejmě skvělá také, a Lukáš Hlavica tedy s Vraždou v Orient Expressu, k ním třetí finalista je Norbert Lichý a jeho Den Trifidů. Audiokniha Malevil je ve skutečnosti dramatizace. Martin Mišička tam má největší úlohu, nicméně není v tom sám. A dalšími nominovanými v této kategorii jsou Otčina a Skleněný zvěřinec. Zpátky tedy k mé nejoblíbenější kategorii jednohlasé četby. Vedle Setkání s rámou, na které najdete recenzi na knižním banketu, je tam tedy Vražda v Orient Expressu. I tuto audioknihu jsem slyšela celou a můžu ji vřele doporučit. Zdá se, že částečně těží i z popularity filmu, který se v loňském roce dostal do kin. Třetí knihou je Podivný případ se psem. Recenzi této audioknihy také najdete na knižním banketu. Je zajímavá zejména tím, že ji načetl Matouš Ruml, kterého možná znáte jako Lexu v comebacku. Já jsem tohoto mladého herce viděla na Prknech, která znamenají svět, ve hře o Charlie Chaplinovi, a tam naprosto exceloval. V Podivném případu se psem se mu naprosto brilantním způsobem podařilo posadit takový lehce afektovaný hlas 15-letého autisty a ten držet v podstatě po celých asi 7,5 hodiny knihy. Máme tu tedy tři tyto horké favority, ale kategorií je samozřejmě daleko více, takže se můžeme těšit i na audioknihu v více hlasů. Máme tady audioknihy pro děti a mládež a máme tady audioknihy mimo kategorie a samozřejmě také nejlepší interpretku. Kdo ví, na koho se nakonec usměje porota? Další informace vám přinesu někdy příště. Tak ahoj!